Hradečtí strážníci slouží 24 hodin denně a v ulicích města je spatříte jako pěší hlídky, autohlídky i cyklohlídky. Tísňová linka 156 je občanům k dispozici 24 hodin denně. Operační důstojníci přijmou ročně tisíce hovorů, jen loni to bylo víc než 13 tisíc. Strážníci dohlíží na dodržování vyhlášek a nařízení města, veřejný pořádek či dodržování pravidel občanského soužití. Skrýte! Uklidněte se, v klidu! Zdravotníkům strážníci pomáhají s agresivními pacienty, převážejí opilé na záchytku, spolupracují s policií České republiky při pátrání po pohřešovaných nebo hledaných osobách. Každý všední den a po celý školní rok strážníci dohlížejí na bezpečné přecházení dětí přes silnici v blízkosti základních škol. Podílejí se také na dohledu nad bezpečností a plynulostí silničního provozu, řeší autovraky nebo černé skládky. Jsou také připraveni pomoci lidem v nouzi. Vám se něco stalo? Když ležíte na zemi. Tak, jsem tady, jo? Ano. Jdu vám pomoct. Předejte se, prosím tě, přijala výzva. Kde byla, ty jo, jsme na místě. Dobře, EBC1 rozumí. Zástava komplet se poskytli s výbojem, jo? Nyní je v péči lékařů. Podařilo se. Městská policie Hradec Králové řeší ročně okolo 50 000 událostí a zjistí víc než 15 000 přestupků.